chceš, kurva? Udělali jsme pár vlastních mixů. Co, ty a Traget? Jo, já a Traget. Myslíš, že bychom tě je mohli někdy přehrát? Prosím, co myslíš? Mohli bychom? Jste DJský bráchové? Jo. Kolik máte desek DJové? Jaký věcičky? V čem jedete? No, my... House nebo garáž? House. Oh. Acid house nebo pumping house? Pumping house? Baleárský pumping nebo komerční pumping? Baleárský pumping? Sáš nebo chicane? Sáš? Kluci, ty lháři jsou k hovnu! Já poslechnu si váš mix zítra